Lidová hudba, nejrůznější gastronomické dobroty, tanec i průvod masek. Tak to vypadalo v místní části Hradce Králové v Roudničce, kde komise místní samosprávy připravila na předposlední lednovou sobotu masopust tak, jak ho slavili naši předci. Je to může! Tady! Krásný! Masopustní veselí má v této části města svoji tradici a účastní se ho nespočet obyvatel, kteří v Roudničce žijí, ale také na tuto akci přijíždějí i obyvatelé z jiných částí města. Průvod masek se vydal na pochůzku a cestou dokonce zastavoval projíždějící vozy. Roudnička je v pořádání akcí velmi aktivní a stmeluje obyvatele v této části města i dalšími zajímavými akcemi. Takže masopust je za podpory Komise místní samosprávy, ale je to vesměs iniciativa zdejších občanů. Je to pravidelná akce, která se bohužel nekonala z důvodu koronaviru v posledních 2 letech, takže jsme letos všichni natěšení, jak to bude probíhat. A jiné akce, které pořádáme jako Komise místní samosprávy v Roudničce, je to například Dětský den, je to pálení čarodějnic, Mikulášská, Halloween, těch akcí je spousta, některé i v součinnosti se sportovním klubem. Do masopustního veselí se v Roudničce zapojily všechny věkové kategorie, od těch nejmenších až po seniory. I pro ně zdejší Komise místní samosprávy pořádá během roku například setkání jubilantů. V Roudničce chystají na letošek i zcela nové akce s edukativním rozměrem. V letošním roce se chceme zaměřit i na ostatní věkovou strukturu, čili máme v plánu připravit například kurzy první pomoci anebo kybernetickou bezpečnost, kterou doufám oslovíme naše teenagery a jejich rodiče. Plánu nejen na společenském potkávání mají v Roudničce na letošní rok mnoho. Tím nejdůležitějším, kam chtějí upínat svoje síly, je ale případné vybudování komunitního a sportovního centra. Tohle je budova, která v Roudničce slouží k potkávání obyvatel v této místní části za nejrůznějšími účely. Je zastaralá a už zdaleka nevyhovuje. Právě tady by si obyvatelé Roudničky nové centrum přáli. V letošním roce bychom rádi pokračovali v jednání s městem ohledně komunitního a sportovního centra, které vyplynulo z dotazníkového průzkumu spokojenosti obyvatel s občanskou vybaveností, kde bychom uvítali i místo přátelské rodině, což je známý termín po Hradci, kde vlastně maminky mohou například přibalit své děti, nakrmit a podobně, protože v tuto chvíli Roudnička nemá pro návštěvníky z Hradce Králové adekvátní zázemí. Nové centrum by podle místních ještě více upevnilo vzájemné vazby a zlepšilo servis nejen pro místní, ale i pro občany z jiných částí Hradce Králové nebo turisty ze vzdálenějších míst, kteří Roudničku pro její malebnost často navštěvují.